Čau a vítejte u dalšího videa. Dnešní video bude poměrně jiné. Bude se sice týkat hudby, ale na mém kanále se zvyklí většinou na metal a rock. Dneska to ale bude o klasické hudbě. Bude to unboxing na CDčko Erik Satie Complete Piano Music. Jdeme rovnou na to. Prvně odděláme tady tu krabičku. Tak, a máme to tady. Erik Satie Complete Piano Music. Je to vlastně 9 CDček a je tam jsou tam všechny jeho skladby na klavír, co napsal. Takže skladby jako Gymnopédies, Gnosenies, si trošku správně nevím, Preludia, Ogives, Vexations, třeba tři kusy ve formě hrušky, to je pro čtyřruční klavír, jsou tam i věci pro čtyřruční klavír. Pak je tam třeba Sports et Divertissements, třeba Jack in the Box, Ragtime Parád, Avant-Dernier Spenses, Sonatine Burlesque. Nebo třeba, jak se to jmenuje? Někde by to tady mělo být. Page Mystic Quest, Nocturnes, Sarabandes. Pasakália. Tu mám strašně rád Pasakálii. Od Satieho. To je fakt krásná. Sice to není jako úplně Pasakália, ale je krásná. Refills des Etoiles. Tak, a máme to tady. Už z toho máme sundaný obal, nebo tu folii. Je to v rámci vlastně nakladatelství, nebo jak bych to řekl, Brilliant Classics. A jdeme si to otevřít. Tak, máme tady nějakou knížečku. Tady máme další CDčka, který si můžeme koupit od Brilliant Classics. Looking at and listening to Satie, this was my first Dada object in France. Spolužáci pochopí, pokud se někdo dívá. Tady se mluví o Vexations. Vexations, to je vlastně skladba, která podle Satieho slov se má hrát 840krát. Tady na tom albu je to pouze 47krát a trvá to 79 minut a zabírá to celé druhé CD, teda deváté CD. Tak. Máme tu teda 9 CD. První CD. Druhé CD, třetí, čtvrté, páté, šesté, sedmé, osmé, deváté.
Jak vypadá to CDčko, mě zajímalo. CDčko vypadá takhle. Asi bych řekl, že u každého bude stejný, akorát tam bude jenom napsáno jinačí číslo CD. Ano. CDčko vypadá úplně stejně, akorát tady jinačí číslo samozřejmě toho CD. Tady, to je strašně dobrý. Tady se vlastně, to jsou vexations. A to se má opakovat, stejná část se má opakovat 840krát. Stejná melodie. Tady poprvé to trvá 2:10, po druhý minutu 42, po třetí minutu 41. A po každý to trvá nějak trošku jinak dlouho, což jako je hodně zajímavý. Vy to můžete vidět, samý vexation to zaostří. Jo, je tam prostě vexations všude. Tady je Carese. A ta krásná pasakália. Pětka na pěti máme Sports and Divertissement. Dance the Traverse. Nebo krásnou Deux Reveries Nocturnes. Na čtyřce máme Les Filles des Étoiles, kde jsou vlastně tři preludia a tři hlavní akty, zabírá to vlastně, je to taková, dá se říct, taková opera beze slov, taková kratičká opera beze slov, vychází to na CDčku, je to nějakých 75 minut, jo, skoro 80 minut, je to taková opera beze slov to. Na trojice máme úžasné Page Mysticus, Five Nocturnes, Descriptions Automaticus, Embryos Deseches, což vlastně jsou takové tři skladbyšky, které věnoval, těm skladatelům věnoval Avant Dernies Penzes, to věnoval Debussymu, Dukasovi a Rouzelovi. Embryos Deseches podle mě je nejtěžší skladba od Erika Satieho. Není to úplně žádná hrůza, protože Satie nepsal těžké skladby, ale je to opravdu jedna z nejtěžších jeho skladeb. Já teda jakoby jsem hrál většinu jeho skladeb, nebo zkoušel jsem a fakt jako tady to Embryos Deseches mě dělal největší problém asi. Možná i Ogives a Vexations. Ogives hlavně nahmatat ty čtyřtonové akordy. A sonatín Burescratique, krásná sonatína. Na dvojce máme úžasná čtyři preludia. Pak tam máme ještě jedno preludium, taky krásné, Prelude de la Porte Heroique de Sil. Pak tam máme Premiere Penzes Rose Croix. Pak tam máme ty Ogivy, což je z jeho první skladeb, fakt jako čtyři Ogivy, úplně paráda. A tři Sarabandy. Ta druhá je pro Maurice Ravela. A první CDčko. Tři gymnopédie. Jako, co víc dodat. Ta první, to je totálně Land et Doloureux. Totálně nejslavnějšího skladba. Nedávno mi řekl spolužák, že to je písnička z Minecraftu. A jo, jako zní to podobně, ale není to písnička z Minecraftu. Mně se teda osobně víc líbí ta
druhá gymnopédie Land et Triste. Přijde mi, že, no, líbí se mi nejvíc těch třech, přijde mi, že je taková víc, nejvíc jako rozvinutá a že to není furt ten stejný motiv, ale že na rozdíl od těch dvou, od té první a od té třetí, je taková rozvinutější a je takové zajímavější. Sedm Gnosieny, vlastně on napsal tři a pak další čtyři jsou vlastně jakoby napsal později. Neřadí se do toho cyklu s těma třema. Pak tady máme Petite Ouverture, A Dancer a Piece Freundes. Ještě potom na devítce jsou ty Vexations, ano. Na osmičce to jsou čtyřruční a tam je Paráde, Ballet Realiste, Trois Morceaux en Forme de Poire. To jsou vlastně tři kusy ve formě hrušky, až na to, že je sedm, ale to je vedlejší. Tady gymnopédie je vlastně pro čtyři ruce, kterou napsal, kterou upravil vlastně Claude Debussy. Apercus des Agréables, to je taky povedené. NHB de Cheval, Music Wood de Amruement, Trois Petites Pieces Montes, to je taky paráda, to je jedno ze pozdějších děl. Le Belle, Excentrique Fantaisie Serieuse, to je taky hodně pozdní dílo. A Gymnopédie 3, zase úprava od Claude Debussyho pro čtyři ruce. Pak Cinema, to je jedno z jeho posledních děl z roku 1924, on vlastně 1925 umírá. Potom ještě na sedmičce je třeba Check in the Box, Ragtime Parád, La Diva de Empire, Le Piccadilly, Valse Ballet, nebo Relaxed. A na šestce je ta Pasacaglia krásná, premiér menuet a tak dále. Doufám, že jsem přečetl obsah všech těch CDček. Já jsem strašně rád, že mám tenhle ten box, nebo jak to mám nazvat. Prostě tady ten box celý jeho, všech jeho skladeb pro klavír. Akorát jsem tady neviděl sonátu. Flejre, jsem slepej. Sonatina Buras Kratikvi tady je. Ale sonátu jsem tady fakt neviděl. Ona tady fakt není. Tak to si teda ale budu stěžovat. To tady není ta sonáta. Hm? Tady normálně nehrají tu sonátu. To teda jim budu psat jako... Teda jim budu fakt jako psat to... Jako... Stížnost. Ne, samozřejmě dělám si srandu. Jako to, ale... Není tady. A nebo možná jsem slepý, nevím. Každopádně pokud se vám tenhle unboxing líbil, bylo to dneska trošku něco jiného. Ale pokud se vám tenhle unboxing líbil, můžete dát like, odběr, můžete to sdílet. Já se vám rozloučím a zatím čau.